Česká televize uvádí britský dokumentární cyklus Století létání. Příběh vítězství člověka nad vzduchem. Námořní letectví po roce 1945. Mezi prvními silami rozmístěnými v Perském zálivu po irácké invazi do Kuvajtu v srpnu 1990 byly letadlové lodě. Spolu s francouzskou mateřskou letadlovou lodí Clemenceau se do bojů postupně zapojilo 8 amerických. Letouny startující z těchto lodí sehrály v konfliktu s Irákem významnou roli. Války v Perském zálivu se zúčastnili také dva veteráni druhé světové války. Mohutné americké křižníky Missouri a Wisconsin. Na palubě Missouri přijal generál Douglas MacArthur v roce 1945 japonskou kapitulaci. A právě tento typ válečné lodi nahradila ve druhé polovině druhé světové války v roli hlavního hladinového plavidla letadlová loď. A to zejména v Tichomoří, kde proti sobě letadlové lodi bojovaly na vzdálenost mnoha set kilometrů. Letadlové lodi také pomáhaly zlomit odpor japonských obranných postavení během tažení žabými skoky z ostrova na ostrov, kterým se síly spojenců stále více přibližovaly k hranicím Japonska. Na konci druhé světové války se válečné námořnictvo Spojených států mohlo pochlubit téměř 120 letadlovými loděmi. V bitvě o Atlantik sehrály v protiponorkovém boji velkou roli letouny operující z pozemních základen. Námořní hlídkové letouny si připsali na svůj účet téměř polovinu potopených německých ponorek. V letech 1939 až 1945 se ukázalo, že bez letectva se nedá vést úspěšný boj ani na zemi, ani na moři. Zatímco v bojích nad pevninou se koncem války uplatnily už i proudové letouny, válečné námořnictvo se stále ještě spoléhalo výhradně na stroje poháněné pístovými motory. To se však brzy mělo změnit. Americký McDonnell FH-1 Phantom zahájil zkušební lety na letadlové lodi v červenci 1946, pouhých 6 měsíců poté, kdy Britové uskutečnili první zkoušky svých proudových letounů určených pro letadlové lodi.
koncem desetiletí nahradili Phantom 1, silnější Banshee a Grumman Panther. Když v červnu 1950 vypukla válka v Koreji, jak Američané, tak Britové poskytli své letadlové lodě. Ty nesly na palubě vedle letounů poháněných pístovými motory už i proudová letadla. Po překvapivém útoku armády Severní Koreje byly síly OSN zatlačeny až do jihovýchodního cípu země. Už jim zbýval pouze přístav Pusan. Nejbližší letecké základny ležely v Japonsku ve vzdálenosti více než 300 kilometrů. Letadlové lodi však mohly operovat v těsné blízkosti frontové linie a poskytovaly pozemním silám mnohem pružnější podporu. Jejich stíhačky doprovázely také těžké bombardéry při náletech na cíle v Severní Koreji. V září 1950 začal generál Douglas MacArthur uskutečňovat odvážný plán, jehož cílem bylo prolomit patovou situaci podél opevnění u města Pusan. Tento plán byl založen na provedení náročného obojživelného výsadku u přístavu Inchonu, který zásobuje jihokorejské hlavní město Soul. Současně měla vojska Spojených národů vyrazit z obrany u Pusanu a donutit tak severokorejské síly čelit náporu ze dvou různých směrů. Výsadek u Inchonu poskytl letadlovým lodím příležitost sehrát onu roli, kterou tak dobře znali stažení žabými skoky na Tichomořských ostrovech v průběhu let 1942 až 1945. Byl vysoce úspěšný a severokorejské síly dokonale překvapil. Severokorejský útočník byl zatlačen zpět na své vlastní území a nakonec až ke své severní hranici s komunistickou Čínou. Rychlý postup jednotek OSN vpřed podporovalo námořní letectvo, stejně tak jako pozdější ústup, když se koncem listopadu 1950 vložila do konfliktu i Čína. Počátkem léta roku 1951 se válka vrátila tam, kde začala. Fronta se stabilizovala na linii poblíž 38. rovnoběžky. Letadlové lodě dál plnily svoji roli, ale zaměřovaly se hlavně na pozemní cíle. Mateřské letadlové lodi u korejského pobřeží operovaly za každého počasí a znamenaly neocenitelný přínos. Z konfliktu vyplynula mnohá poučení. Korejská válka potvrdila, že velká mateřská letadlová loď je nezbytnou a rozhodující složkou moderního vedení boje. Jasně se ale také ukázalo, že využívat letouny startující z letadlových lodí k útokům na cíle, které se nacházejí v dostřelu lodních děl, není z hlediska vynaložených nákladů efektivní. Z tohoto důvodu si válečné námořnictvo Spojených států ponechalo několik svých mohutných křižníků. Start a přistání stále silnějších proudových letounů z tehdejších letadlových lodí byly stále obtížnější. Start do jisté míry usnadňovaly hydraulické katapulty, udělující letounu nezbytné zrychlení. Ovšem vzhledem k velké spotřebě energie, kterou tento systém vyžadoval, byl jejich potenciál omezen. Odpověď našli britští inženýři, a sice parní katapult. Po zkouškách z bloky stejné hmotnosti, jakou měla letadla, byly použity makety letounů bez pilotů. Posléze letouny poháněné pístovým motorem. Nakonec byly použity i proudové letouny. Systém využívající páru vyrobenou lodními motory se ukázal jako životaschopný. Také zrcadlové naváděcí zařízení pro přistání, které umožňuje pilotovi srovnat si letoun tak, aby docílil plochého klouzavého letu a mohl přesněji přistát, zavedli Britové. Pilot má i přesto na letadlové lodi řadu problémů. Pokud se mu letounem nepodaří zachytit brzdné lano, musí okamžitě odstartovat a zkusit přistání znovu,
provést hantýrkou amerických námořních letců takzvaný bolter, tedy vzít roha. Pilot tedy musí v okamžiku, kdy narazí na lano, naplno přidat plyn. I tak se občas nedokázal znovu vznést a proto byla napříč paluby umístěna záchytná bariéra, která jednak měla takový letoun zachytit a jednak chránit ostatní letadla. Proudové letouny však tuto síť občas protrhly, poničily se a způsobily škodu i na ostatních letadlech zaparkovaných na vzletové palubě. Britové proto vyvinuli přistávací palubu svírající s mateřskou letadlovou lodí určitý úhel. Dnes je vybudována na všech velkých letadlových lodích. Kromě toho, že letoun má při přistávacím manévru volnou palubu, umožňuje šikmo umístěná dráha také současný start jiných letadel z přídě lodi. Navíc v době, kdy nepřistává žádné letadlo, mohou startovat ještě další letouny pomocí katapultu na zádi. Řízení provozu na vzletové palubě je však nyní mnohem složitější. Mnohé letadlové lodi tento problém řeší tím, že používají model své lodi, aby měli jistotu, že žádný letoun není v nepravou chvíli na nepravém místě. Na konci 40. a začátkem 50. let byly postupně vyřazovány z provozu letající čluny, třeba že jejich poslední americká jednotka byla zrušena až v roce 1966. Do výzbroje byl zařazován nový typ námořních hlídkových letounů s dlouhým doletem, které startují z pozemních základen, jako byl například tento britský Evrou Shackleton. Jiným příkladem byl americký Lockheed P-2B Neptune. Hydroplány, které sebou válečné lodi vozily jako své oči, které jim umožňovaly podívat se za obzor, rovněž nahradil jiný typ letadla. Na jejich místo nastoupil univerzálnější vrtulník. Hodnota vrtulníku při obojživelných výsadkových operacích vedla k vývoji nového typu plavidla – vrtulníkové letadlové lodi. Američané ji říkali vrtulníková útočná loď, kdežto Britové – výsadková letadlová loď. Základními kameny námořního letectva však zůstávají velké mateřské letadlové lodě. Britové je nasazovali převážně v Indickém oceánu, kde podporovali jejich tažení v Malajsii, na Borneu a v Adenu. Americké letadlové lodi byly na druhé straně těsněji spjaty se studenou válkou. Podle dohod NATO kotvily vždy dvě letadlové lodi ve Středozemním moři. Další tři byly rozmístěny v západním Tichomoří. Tyto operační skupiny letadlových lodí dokázaly reagovat na celou řadu krizí. K jedné takové krizi došlo v roce 1958, kdy mateřské letadlové lodi americké 7. flotily podporovaly výsadek námořní pěchoty v Libanonu. Jehož cílem bylo ochránit Libanon před případným útokem sousední Sýrie. Žádné ukvapené výstřely se naštěstí neozvaly a tyto jednotky mohly být po 4 měsících staženy. V roce 1960 se však ve Vietnamu setkalo americké námořní letectvo s vyčerpávajícím a nelehkým úkolem. Námořní proudové letouny vypálily své první ofenzivní výstřely při úderech na zařízení severovětnamských námořních základen v srpnu 64. Bylo to těsně poté, co severovětnamské hlídkové čluny zahájily palbu na americké válečné lodi v Tonkinském zálivu.
Americké letadlové lodi potom vedly zdlouhavé a svízelné boje. Letadlové lodi byly postupně nasazovány ve dvou oblastech, v takzvané Dixie Station a Yankee Station. Nově nasazená letadlová loď vždy nejdříve zamířila do oblasti Dixie, z níž podporovala pozemní jednotky operující v jižním Vietnamu. Posléze se přesunula do oblasti Yankee, odkud podporovala letecké údery proti severnímu Vietnamu. Každá letadlová loď zůstávala u pobřeží Vietnamu zpravidla 6 měsíců. Když válka vrcholila, letala na letadlové lodi letadla 12 hodin denně, od půlnoci do poledne, anebo od poledne do půlnoci. Někdy startovalo za hodinu až 15 letadel, to znamenalo pro personál na vzletové palubě nesmírnou zátěž. A přesto se o něm piloti vyjadřovali pouze pochvalně. Pokaždé, když zarolujete na katapult, víte, že váš život je v rukou těch kluků tam dole, kteří váš letoun k němu připojují a kontrolují. Ani na jediný okamžik nezapochybujete o tom, že je na ně naprosté spolehnutí. Proto také panují mezi piloty a personálem na vzletové palubě takové vztahy úcty a náklonnosti. Jakmile však letadla odstartovala, byly jejich osádky odkázány sami na sebe. Kromě soubojů se severovietnamskými MIGy čelili piloti také hrozbě řízených střel a protiletadlových děl, které pálily na jejich letouny pokaždé, když udeřili na své cíle. Pak se obrátili a zamířili zpět, aby si celou tu operaci brzy zopakovali. Jedním ze tří letounů, který nesl hlavní břímě bojů nad Vietnamem, byl Phantom 2. Dalším byl taktický úderný letoun A-7 Corsair. Tím třetím byl útočný letoun A-6 Intruder, schopný odstartovat k bojovému letu za každého počasí. Konečně se na mateřskou letadlovou loď vracejí ze svého dnešního bojového letu i poslední letadla. Ale práce na palubě ještě zdaleka nekončí. Je toho třeba udělat ještě mnohem víc, než můžou osádky ulehnout na kavalce k velmi potřebnému spánku. Letadlová loď musí doplnit zásoby paliva.
Doplňují se zásoby pum a ostatního střeliva spotřebovaného během dne. A navíc je ještě čeká údržba letounu. Každá letová hodina vyžaduje 40 až 50 hodin údržby, aby letouny byly neustále plně funkční. Osádky letadlových lodí u vietnamského pobřeží tak často pracovali 16 až 18 hodin denně 7 dní v týdnu. Při takovém tlaku a napětí nikoho ani příliš nepřekvapí, že docházelo k nehodám. V červenci 1967 se obětí takové katastrofy stala letadlová loď Forrestal. V té době plnila své bojové úkoly a probíhala na ní vysoce intenzivní bojová činnost. Na vzletové palubě Forrestlu došlo k náhodnému odpálení řízené střely vzduch-vzduch Sidewinder. Ta zasáhla další letadlo a způsobila rozsáhlý požár. Posádce nějakou dobu trvalo, než oheň zvládla a uhasila. Výsledná škoda byla tak velká, že Forrestl byl nucen vrátit se do Spojených států k rozsáhlé opravě. Podobným nehodám došlo i na letadlových lodích Enterprise a Auris Kenny. Byla to vysoká daň za nároky kladené na letadlové lodi a jejich posádky. Toto vypětí a přetížení se naštěstí na letadlových lodích v roce 1968 do jisté míry zmírnilo. Ze starého železa byla vytažena vysloužilá bitevní loď New Jersey a nasazena do bojů ve Vietnamu. Ze svých 400 mm děl dokázala nakonec vypálit 8x více ran než kdysi v Tichomoří v letech 1943 až 1945. V 70. letech už letadlové lodi používala převážná část námořních mocností, včetně Francouzů, kteří měli ve své výzbroji dvě velké mateřské letadlové lodi. Vlajkovou lodí indického válečného námořnictva byl Vikrant. Jednou z pozoruhodných výjimek byl Sovětský svaz, protože během dvou světových válek operovalo jeho válečné námořnictvo převážně v uzavřených vodách Baltského a Černého moře. V roce 1956 se však vrchním velitelem válečného námořnictva stal admirál Sergej Gorškov a ve své funkci setrval téměř 30 let. Uvědomoval si, jaký vliv na světové dění může mít válečné námořnictvo schopné operovat ve všech oceánech. Rozhodl se napodobit Spojené státy a takové námořní síly vybudovat. Brzy byly sovětské válečné lodi stále častěji spatřeny na širém moři. Gorškov si ale uvědomoval, že jeho válečné námořnictvo nebude nikdy skutečnou silou, dokud nebude mít své mateřské letadlové lodě. V průběhu 70. let se začaly ve výzbroji sovětského válečného námořnictva objevovat letadlové lodě třídy Kyjev. Byla pro ně vyvinuta nová námořní letadla, jako například Jak-36, proudový letoun s kolmým startem a přistáním. Ten byl z valné části kopií britského stroje Sea Harrier, který byl zařazen do výzbroje na začátku 80. let. V té době už Britové přestali používat velké mateřské letadlové lodě, které příliš zatěžovaly jejich státní rozpočet. Ale letouny Sea Harrier nadále operovaly z lehkých letadlových lodí. Tyto letouny však nemohly startovat kolmo s plným nákladem střeliva.
Jeden z námořních důstojníků proto navrhl a zkonstruoval jakýsi lyžařský skokanský můstek, který tento problém vyřešil. Bylo to za 5:12, neboť britské námořní letectvo mělo záhy podstoupit tu nejtěžší zkoušku od roku 45. 2. dubna 1982 vpadly argentinské ozbrojené síly na Falklandské ostrovy ležící hluboko v jižním Atlantiku. Rychle přemohli malou britskou posádku a vyhlásili Malvíny, jak Argentinci tyto ostrovy nazývali, součástí Argentíny. Následující den obsadili Argentinci také jižní Georgii, vzdálenou téměř 1300 kilometrů východním směrem. 5. dubna se vydal námořní operační svaz na plavbu dlouhou více než 11 000 kilometrů, aby tyto ostrovy dobyl zpět. Jeho základem byly dvě lehké letadlové lodi, Hermes a Invincible. Obě tyto lodi měly dohromady na svých palubách pouhých 20 letounů Sea Harrier. Argentinské vzdušné síly měly k dispozici 200 letounů s pevným křídlem, včetně francouzských strojů Mirage 3 i Super Etendard, izraelských strojů Dagger a amerických letounů A4 Skyhawk. Tato letadla mohla operovat z letiště v Port Stanley anebo z leteckých základen v jižní Argentině vzdálených zhruba 300 kilometrů. Argentinci také disponovali velkou mateřskou letadlovou lodí. Vzhledem k tomu, že nejbližší pozemní základna, kterou mohli Britové využít, se nacházela na ostrově Ascension, vzdáleném od Falklandských ostrovů téměř 6400 kilometrů, jejich situace byla krajně nepříznivá. 12. dubna, zatímco britský operační svaz plul teprve plnou parou směrem na jih, vyhlásili Britové kolem Falklandských ostrovů pro všechny argentinské lodi zakázané pásmo o poloměru 320 kilometrů. První hrozbou, které britský operační svaz musel čelit, byly ponorky, které měli Argentinci 4. Proti nim se postavili britské námořní vrtulníky. Používali sonarové boje, které, když se ponoří pod hladinu, mohou odhalit zvuk motorů ponorky. V okamžiku, kdy jej zjistí, může vrtulník na ponorku zaútočit sonarovými torpédy. Sonarovými bojemi může zjistit přítomnost ponorek také námořní hlídkový letoun s dlouhým doletem. Ty prokázaly svou účinnost v lednu 1997 během závodu jachet osamělých plavců kolem světa. Loď Brita Tonyho Barrymora se převrátila dnem vzhůru a uvěznila jej v nevelké vzduchové kapse. Sonarové boje schozené letounem královského australského letectva Lockheed P3 Orion zachytili jeho klepání uvnitř trupu jachty. Potvrdilo se tím, že Barrymore je stále ještě naživu. Jedna z australských fregat ho pak mohla vysvobodit. Hrozba útoku ponorek na britský operační svaz během plavby na Falklandské ostrovy se však nikdy nenaplnila. Obě strany také používaly námořní hlídkové letouny ke sledování nepřátelských lodí, přičemž Argentinci pro tyto účely využívali speciálně upravené letadlo C-130 Hercules. Britové tudíž věděli, že argentinské loďstvo vyplulo na moře. Ve skutečnosti pouze nepříznivé počasí zabránilo této letadlové lodi, aby ze vzduchu odpálila proti britskému operačnímu svazu řízené střely. Britská ponorka Conqueror sledovala a posléze potopila křižník generál Belgrano. Tím se Britové vypořádali s argentinskou námořní hrozbou. V té době už byly britské síly pouhých 300 kilometrů od Falklandských ostrovů a v dosahu letounů rozmístěných na pozemních základnách. P-3
pro piloty Harrierů nastal okamžik pravdy. Můj svět nyní ožíval. Mysl mi nezatěžovalo nic z toho, co mě šlo během posledních dnů na nervy. Trysky nastavené na 50 stupňů. Kontrola motorů. Vypadá to dobře. Trysky otočeny vzad. Nastavit otáčky na 55%. Zapnout navigační světla. Zkontrolovat, jestli osádka vzletové paluby stojí stranou. Podívat se, jestli řídící důstojník dává zelenou. Prudce jsem přidal plyn a uvolnil brzdy. Přede mnou se hrozivě vynořil skokanský můstek a pak se mi ztratil z očí. Na sekundu mě to přimáčklo do sedadla a byl jsem volný. Cílem této první operace letounů Sea Harrier bylo letiště v Port Stanley. Tento úder Argentinu překvapil. Harriery se pak vrátili na letadlové lodi. Úleva a radost pilotů byla patrná na první pohled. Na letiště zautočili také bombardéry Vickers z základny na ostrově Ascension, ale cestou tam i zpět museli mnohokrát tankovat palivo. Argentinci se nyní museli vzdát jakýchkoliv nadějí, že by jejich letadla mohla startovat z letiště v Port Stanley. Dalšího úspěchu dosáhly britské síly ještě téhož dne, když jeden z Harrierů sestřelil argentinskou stíhačku Mirage řízenou střelou Sidewinder. 4. května se však k britskému operačnímu svazu přiblížili v nízké letové hladině dva letouny Super Etendard. Byly vyzbrojeny střelami vzduch země Exocet, které odpálily ve vzdálenosti téměř 50 kilometrů od britských lodí. Palubní radary na lodích sice odhalily, že se něco děje, ale operátoři nebyli s to zjistit, zda skutečně hrozí bezprostřední útok řízených střel. V příštím okamžiku prorazila jedna střela Exocet, pravý bok torpedoborce Sheffield, a pronikla do nitra lodi. I když tato střela neexplodovala, zbývající palivo způsobilo požár, který nebylo možné zvládnout. Sheffield musel být evakuován a později se potopil. Příchod námořníků, kteří při útoku utrpěli vážné popáleniny na palubu lodi Hermes, nezapůsobil jen na její posádku, ale také na celé britské síly a britskou veřejnost, která sledovala osud zasaženého torpedoborce doma na televizních obrazovkách. Poprvé po více než 35 letech ztratili Britové v boji válečnou loď. Tohle byla skutečná válka. Ztráta lodi Sheffield jim však také tvrdě připomněla, jak jsou hladinové lodi při leteckém útoku zranitelné. Britské lodi přece měly nejmodernější radary a různé prostředky k odražení útoku řízených střel. Kde se stala chyba? Pokud je řízená střela odhalena, lze jí sestřelit jinou řízenou střelou. Torpedoborec Sheffield byl pro tyto účely vyzbrojen střelami Sea Dart. Sea Dart však má jistý minimální akční rádius. Ostatní lodě byly navíc vyzbrojeny střelami s kratším minimálním akčním rádiem Sea Wolf. Ty jsou určeny k ničení těch řízených střel, které jsou už tak blízko, že je střely Sea Dart nemohou zasáhnout. Sheffield mohl také vypálit střelu Chef. Čep rozptýlí do vzduchu proužky hliníkové folie, které mají zmást radarový naváděcí systém řízené střely.
Jenže největší problém byl právě bezjištění Exocetu. Zdá se, že to způsobil fakt, že komunikace Sheffieldu se satelitem rušila práci jeho radaru. Američané tento problém vyřešili nasazením křižníku třídy Aegis, speciální lodě protivzdušné obrany. Se svou širokou škálou zbraňových systémů může Aegis v kterémkoliv okamžiku vypálit současně až na 20 různých cílů. Pro stanovení priorit při řízení palby na jednotlivé cíle jsou používány počítače. Ale zpět na Falklandské ostrovy. Další etapou byly vlastní výsadky. Uskutečnily se 21. května v chráněné zátoce San Carlos Bay. Nenarazili na žádný odpor. Ovšem britské lodě shromážděné ve vodách zátoky San Carlos představovaly lákavý cíl. Argentinci se chopili příležitosti, ale nemohli si už dovolit použít při útoku na lodi kotvící v zátoce San Carlos další střely Exocet. Na začátku konfliktu jich totiž vlastnili pouze 5, museli se proto spoléhat na železné bomby. Tyto takzvané hloupé bomby poznamenaly britské lodi celou řadou zásahů. Některé ze zásahů byly ničivé. Mnohé bomby ale neměly správně nastavené rozbušky a škody, které napáchaly, nebyly proto tak vážné. Letouny Sea Harrier se ocitly pod silným tlakem. Únava pilotů narůstala. Dočkali se však posil, neboť z Británie byla lodí poslána další letadla. Harriery uplatnili své mimořádné manevrovací schopnosti a sestřelili řadu argentinských letounů. Pomohli tím zajistit předmostí na pobřeží a bylo možné zahájit postup k Port Stanley. Jenže Argentinci stále ještě vzdušný prostor nevyklidili. 25. května zaútočili znovu a odpálili další střelu Exocet z letounů Super Etendard, které během cesty doplňovaly palivo z tankeru C-130. Střeličev sice řízenou střelu odklonili stranou mimo válečné lodi, ale ta těžce poškodila nákladní loď Atlantic Conveyor. Na její palubě bylo 8 dopravních vrtulníků, jejich ztráta vážně zpomalila postup pozemních jednotek. 8. června pak na dvě britské týlové lodě zaútočili letouny Skyhawk. Těžce je poškodili a způsobili velké ztráty na životech. O 6 dní později vstoupili britské jednotky do Port Stanley. Britové sice získali Falklandské ostrovy zpět, ale byl to velmi riskantní podnik, protože další 1 či 2 potopené lodi by znamenaly porážku. Ukázalo se, že válečná loď je při leteckém útoku stále ještě značně zranitelná. V 80. letech zasáhlo námořní letectvo do bojů také ve Středomoří. V roce 1983 byl poblíž pobřeží Libanonu
rozmístěn americký námořní operační svaz, který měl podporovat mnohonárodní operace, jejichž cílem bylo přinést této těžce zkoušené zemi mír. Jednou z těchto lodí byla New Jersey, která vysokým obloukem posílala své 400mm dělostřelecké granáty do kopců nad Bejrutem. Éra bitevních lodí stále ještě nepatřila jen do učebnic dějepisu. Na různých místech ve Středomoří se letouny amerických letadlových lodí mnohokrát střetly s libýskými proudovými letadly. K těmto srážkám docházelo převážně díky snaze Libie udržet americké lodě co nejdál od svého pobřeží. Ve dvou případech v roce 1981 a 89 byly letouny F-14 Tomcat nuceny libýské stíhačky sestřelit. Tyto incidenty ukázaly, jak se může operační skupina mateřské letadlové lodi bránit leteckým útokům. Každá americká letadlová loď má početný doprovod, který ji chrání před jakýmkoliv útokem. Letadlová loď nese na palubě rovněž letouny E-2 Hawkeye s typickými radarovými talíři. Tato letadla poskytují včasnou výstrahu před blížícím se nepřátelským útokem už na velkou vzdálenost. Hlavní a základní obranou proti vzdušnému leteckému útoku je křižník Aegis. Letoun Hawkeye právě odhalil nepřátelské letadlo. Je vyhlášen poplach a letadla F-14 rychle vzlétají. Ale zaútočit mohou teprve tehdy, až budou aspoň 100 kilometrů od letadlové lodi, aby neohrozili svými střelami vlastní operační svaz. Pro zvýšení bezpečnosti letadel platí zákaz všech útočných akcí v zóně 100 až 50 kilometrů i pro celou skupinu lodí. Pod hranicí 50 kilometrů se používají k obraně pouze řízené střely. Další bezpečnostní zóna je vymezená v týlu skupiny lodí, aby se letadla mohla na své letadlové lodi vrátit. Během války v Perském zálivu v roce 1991 však na žádnou válečnou loď koalice žádný irácký letoun nezaútočil, i když tato hrozba existovala. V průběhu operace Pouštní štít, Desert Shield, kdy po několik měsíců probíhalo soustředění sil, sehrálo námořní letectvo svou roli při posilování blokády v Perském zálivu, která bránila obchodním lodím přistát v Iráku. Vrtulníky byly zvláště užitečné při sledování obchodních lodí a podpoře oddílů vstupujících na jejich palubu. Námořní letectvo také chránilo množství plavidel přivážejících během soustředování sil spojenců zásoby, výzbroj a výstroj. Když se pak v časných ranních hodinách 18. ledna 1991 změnila operace Pouštní štít, Desert Shield, v Pouštní bouři, Desert Storm, byly námořní síly připraveny splnit další úkoly. Operace Pouštní bouře začala palebnou předehrou řízených střel s plochou dráhou letu Tomahawk. Některé z nich byly odpáleny z bitevních lodí Missouri
a Wisconsin. Údery na cíle v Iráku zahájily také letouny rozmístěné na letadlových lodích a pokračovaly v nich po celých 5 týdnů letecké kampaně. Koaliční námořní síly se musely mít rovněž na pozoru před nevelkým iráckým válečným námořnictvem. Vrtulníky vyzbrojené řízenými střelami hrály hlavní roli při pronásledování a potápění iráckých hlídkových člunů. Téměř žádná irácká válečná loď se nedočkala konce války. I když by se podíl námořních sil během války v Perském zálivu mohl zdát ve srovnání s děním ve vzduchu a na zemi druhořadým, přesto sehrál důležitou roli. Zejména tím, že námořnictvo představovalo neustálou hrozbu útoku z boku na irácké síly v Kuvajtu. Válka tak opět posílila prvenství velké mateřské letadlové lodi v námořních operacích, třeba že její někdejší soupeř, bitevní loď, stále ještě nepatří do starého železa. Velká mateřská letadlová loď, schopná vést na své palubě téměř 100 letounů, je dnes strašlivou, impozantní zbraní. A pravděpodobně jí zůstane i v dohledné budoucnosti. Přibližně 6 tisíc lidí, kteří slouží na každém z těchto mohutných plavidel, je život na lodi jako život v malém plovoucím městě, které se může při každé plavbě vzdálit od pevniny až na dobu 6 měsíců. Každá z jednotlivých částí lodi, od kapitánského můstku až po strojovnu, hraje pro hladké fungování tohoto plavidla důležitou roli. Nový člen posádky si však na něm může připadat zmatený, protože jim vedou doslova kilometry spojovacích chodeb, ve kterých se dá snadno zabloudit. Život na palubě se nemůže skládat pouze z práce. Námořníci musí mít možnost odpočinku, když nejsou právě ve službě, a pro udržení morálky je nezbytná dobrá strava. Moderní mateřská letadlová loď má svůj vlastní televizní okruh a dokonce se tu tisknou vlastní noviny. I to pomáhá udržet morálku. Každá letadlová loď je jen tak dobrá, jak dobrá je její posádka. Důležitá je také fyzická kondice mužstva. Mini tělocvičny a posilovny jsou neustále obsazené, když není možné ke cvičení využít vzletovou palubu. Ať už jsou to osádky letounů, operátoři u radarů, technici nebo kuchaři, ti všichni fungují na palubě jako sehraný tým. Základním kamenem jejich úkolu je zajistit, aby jejich letadlová loď ve chvíli, kdy to bude potřeba, udeřila rychle a s jistotou. Thank you.
Posádka mateřské letadlové lodi nikdy neví, kdy a kde může ve světě dojít k příští krizi. Pokud k ní dojde, je pravděpodobné, že mezi prvními silami, které budou nasazeny, bude operační skupina letadlové lodi. České znění připravila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka. Dramaturg Dušan Jurčík. Překlad Slavomír Babirat. Odborná spolupráce Marcel Green. Zvuk Alena Veverková a Ladislav Klísl. Produkce Marcela Tumová a Daniel Růžička. Komentář četli Richard Honzovič a Tomáš Borůvka. Režie Tomáš Jančařík. Česká televize 1999.